Takže zdravím, dámy a pánové, u nového videa. RPme na Splashy a budeme ve San Andreas Highway Patrolu. Zkusíme to dát, máme nábor, takže budeme doufat, že nám to všechno vyjde. Za chvilku si nás určitě vezmou, protože jsme si psali s vedením SHP. A zavoláme recepční. Bouchli jsme. A snad nám to vyjde, budeme natěšení a... Těšíme se. Dobrý den, dobrý den. Co pro vás mohu udělat? Měli bychom být domluveni s nějakou osobou. Na náboru do San Andreas Highway Patrolu. Na trupa. Kaštán, kouknu na to. Jo, vidím to tady. No, ano. Tak pojďte, pane Kristofore. Dobře, dobře. Takže vidíme, že jdeme, takže se budou těšit, co tam to vyjde, pořádně. Co tam tady se na nás nepřipravilo něco těžkého, kuršák. Tak. Abych se vám představil, tak mé jméno je James Gibson a působím v momentální chvíli na hodnosti deputy komisionér s volačkou Heaven 2. A chtěl bych vás tady u nás tady přivítat. Já se jmenuji Christopher Kim, já zatím trooper žádný nejsem, ale doufám, že budu. A narodil jsem se 2.2.1999. Dobře tedy. Tak, zkuste mi říct ještě něco více o sobě, jak jste se sem dostal, odkud jste. Tak, já jsem tady z USA a býval jsem v New Orleans, kde jsem se narodil. Potom jsme se přistěhovali do Washingtonu, tam jsme bydleli další 3 roky. A momentálně jsme se přistěhovali sem do Los Santos, za účelem se najít novou práci. Rejstřík mám prázdný, naštěstí. Nikdy jsem tady nic neprovedl. A chtěl bych se stát tady příslušníkem SHP, takže trooperem. A myslím si, že jsem zkušený natolik, abych to zvládl. Dříve jsem působil na hodnosti seržant u LSPD. A to je asi vše, co bych asi řekl. Jsem hodně aktivní člověk, takže furt potřebuji něco pro tím, když tak řeknu, dělat. A to je asi všechno, co bych řekl o sobě. Dobře tedy. Tak tedy asi začneme s menším rozkoušením. Dobrý, takže co tam je poprvé, tak je máte právo nevypovídat. Zkuste to říct celý. Jo, ok, takže máte právo nevypovídat, cokoliv řekneme, může být použito proti vám. Máte právo na advokáta, pokud si ho nemůžete dovolit, bude vám přidělen státem. Máte právo na jídlo a pití a máte právo na ho během své obhajoby u sebe mít. Sakra, já to řekl, že jenom, pardon. Máte právo na advokáta, pokud si ho nemůžete dovolit, bude vám přidělen státem. Máte právo ho mít při své... Říkám to správně? Máte právo ho mít během výpovědi u sebe, jako během svého obhajoby. Pokud se... Tak my to máme trošku jinak. Aha. Tak vám to tady řeknu. Jo. Máte právo nevýpovídat. Vše, co řeknete, může a bude použít to proti vám. Máte právo na advokáta. Pokud se ho nemůžete dovolit, bude vám přidělen státem. Máte právo na jídlo, pití a lékařské ošetření. Máte právo na 2 až 3 minutový hovor, který bude monitorován naším sborem. No, jak to si taky pamatuju, ale tak tohle jsem použil ve všech městech, no. Jako, ale bez toho zaseku, no. Já se vám moc omlouvám, že jsem se takhle zasekl. Jako, fakt se moc omlouvám. Pojď, stává se. Jako, já nevím proč, ale normálně mi to vypadlo z hlavy, já nevím proč. To jsem před dlouhou dobu, ale to jsem byl v chvilku zpátky taky policajt. A najednou jsem to zapomněl, to je v prčicích. Takže to je jedna věc, kterou se fakt chci omluvit. Pak jsem všechno znám, ale najednou mi to prostě vypadne z hlavy, ach jo. Jak jsem to mohl zapomenout? Dobře, stává se. Pojď, úplně.
Ale tohle by se stávat právě nemělo. Každému člověku někdy něco vypadne, takže... Tak já to zkusím ještě jednou, jestli můžu. Tak povídejte. Takže máte právo nevypovídat. Všechno, co řeknete, může a bude u soudu použito proti vám. Máte právo na advokáta, pokud si ho nemůžete dovolit, bude vám přidělen státem. Máte právo na dvouminutový monitorovaný hovor. Máte právo na lékařskou péči, doktorské vyšetření, jídlo a pití. Mm-hmm. Je to takhle? Ano, ano. Ještě třeba, co bych řekl předtím, je v momentální chvíli jste zadržen na osobní svobodě třeba. Tak, počkejte chvilku, já jste jenom něco vytáhnu ze složky. Dámy a pánové, myslím si... 1099. Na momentální chvíli si myslím, že jsme to právě posrali. Černý na bílém jsme to právě posrali. Já jsem to posral. A já si to přiznám, protože já dělám chyby. A myslím si, že tohle se právě stát nemělo. Jakoby, myslím si, že každý dělá chyby, ale já jsem se neměl přeříct, protože co právě budu... Dobrý den. Dobrý den. Koho máme? Jednoho pána, co... jakoby... nedělá akademiku. Jasný. Super. Představuj e-mail. Dobrý. Jak se dneska máte? Jo, no, dobrý. Vaše máno, ano, možná jde o to. Kristof Rokem. Nebojte, nejsem hledaný nic. Musím se s tím máš, že? Jo, v pohodě. Zase se mi sekly prachy, normálně. OK, dámy a pánové, řekneme, že jsme asi prošli správně. Ale myslím si, že jsme neměli udělat právě chybu v té Mirandě. Ale hodím vám do popisku Mirandu a kódy desítkový. Tak, tady máte smlouvu, tak to podepište. Tady máte. Mám vám to podat? Ano, tam je to zpátky. Takže my momentální chvíli jsme právě aspoň něco udělali dobře. Děkujeme. Tak, pane Kim, v momentální chvíli se stáváte naším kolegou a budete v momentální chvíli sloužit na pozici Office 1. Takže to bude jedno. Takže vám gratuluji. Děkuji. Budu radši používat levačku, nechci pravačku radě. Já vám podám věci. Takže dámy a pánové, momentálně se mi se staly Co jim budu dát povědnout, to nějaká že jo. To musím nakupovat. Prosím? Co, dávám nám povědnou výbavu, jo? Dobře, bude to hodný, velice hodný. Našel bez toho kolegu i v databázi naší? Yes. Jakože dát ho do toho. Christopher Kim. Klíčky jste mu dal? Ještě mi dal asi. Tady jste pod Kim. Prosím, pane. Děkuji. Teďka mám vašem sát. Takže to jdeme tady bere. Lomeno mí, lomeno. Dostal jste ty klíčky. Děkuji vám moc krát. Moc si to vážím. Máte jo? Jo, mám. Budu na své práce hrdý a budu dělat všech správně. Když tak jsem kadet, prý. To doufám. Jo, no, počít, já vás právě musím dělat, ono jsou možná potřeba. Že, dámy a pánové, momentálně jsme... Super. To je fakt ten systém takhle úplně jeden. To říká, dobře. Já ho tady prostě nevidím.
Tak na to kaštete. Určitě nevíte co. Jinak co budu za vlačku, pane? Vlačku hned přijdem. A pozvete mě na aplikaci? OK. Tak, máte to v e-mailu? Co vám to tak dalo za to, za pozici? Je, takže jsme oficiálně Trooper 1. Takže jestli chcete další díl, tak napište do komentářů a brzo bude. Děkuji vám moc krát a za zdarom videa. Mějte se, ahoj.